Takže čaute lidi, tady je Merkobagaming.cz a já vás vítám u ne rozlučky, ale přizvám se na jiný kanál. Tady máme kanál s 3 kamošemi, jmenuje se to NMLB Team CZP, jakože Nerox, Maty, Varex, to jsem já, a B jako Bugy. Děláš pse. A tady mám půjčeného psa. Dělá tady blbosti. Ano, to je jedno. Koukněte určitě na ten kanál, nezapomeňte dát odběr. Protože vidíte, já už tady mám 2 videa mám tady. A Mirkovi taky nezapomeňte dát odběr, protože ještě mu chybí 1 nebo 20. Takže dobrý. No to je jedno. Takže já se s vámi loučím s tím kanálem taky a jděte na to NMLB Team, protože už bude mít 60 odběratelů, už jsme měli 61, ale 2 to zrušili, nevím proč. A čus.